Ahojte, srdečne vás zdravíme z nášho dnešného vysielania. Mojím dnešným hosťom, ako už možno všetci poznáte, je Svetlana, ktorá zase prijala moje pozvanie. Ahoj, vitaj. Ahoj, všetkým vás zdravím. Pre tých, ktorí nás nepoznáte, tak moje meno je Vera Adel a som životný a vzťahový coach a venujem sa vzťahom medzi ženami a cudzincami. A Svetlana, čomu sa ty venuješ? Ja píšu knižky o Egypte a věnuju se, musím pomáhám ženám, aby rozpoznali, zda se zamilovali do správného muže, či do podvodníka. Takže máme toho hodně společného. Ano. Poďme na to, prezradím vlastne, o čom bude dnešný rozhovor. Ja si myslím, že je to veľmi pikantná téma pre všetkých, možno ešte o tom veľa nevedia. Budeme sa rozprávať o ženskej obriezke v Egypte. Tým, že ja tu žijem 18 rokov, ty tu žiješ ako dlho? 10 let. 10 rokov, tak už sme počuli mnohé príbehy. Vieme, čo hovorí na to egyptské právo, ale tiež vieme, že realita je iná. Áno. Tak konkrétne, ja by som sa teba, Svetlana, chcela spýtať, že či ty si sa s niekým rozprávala, konkrétne s nejakou obrezanou egyptiankou, a keď môžeš prezrať, kto to bol, keď nie, neprezrádzaj. Ale teda, že či si sa ty s nejakou ženou konkrétne rozprávala? Tak áno, môžu prozrieť úplne všechno, naštěstí. Vlastne sestřenice mého manžela má dvě sestřenice, nebo má ich víc, ale dvě sestřenice sú obřezané. Ano, tak mi to strašně zaujalo, protože já jsem toto téma řešila z důvodu, že mám taky dceru, že ano. A já jsem se začátku bála toho, že ti Egypťané budou nutit, abych svoji dceru taky obřezala nebo něco takového, čím já jsem samozřejmě nesouhlasila, to jako ani nepřipadá v úvahu. A což je důležitá pointa, protože z islámu prostě tam jako to není nic povinného, bych ráda ještě dodala k tomu, ano. Takže vlastně by bylo odpovězeno, ptala jsem se svý tchyně, ptala jsem se sestr mýho manžela, jak oni to mají. A oni mi řekli, že samozřejmě, že ne, že nikdo z nich obřezaný není, kromě těch dvou sestřenic. Což mi tedy zaujalo, tak jsem za nima šla osobně i za jejich mámou, která mi to vlastně nechala udělat a ptala jsem se tedy na podrobnosti. Takže vlastně, pardon, tu ti skočím do reči, no. To závisí od té matky alebo od otca těch dcer? No, já bych řekla, že spíš je to záležitostí matky, že ta matka většinou rozhoduje, že to chce nebo nechce. To je úplne strašné, mám až husinu. Že matka, ktorá si to celé vlastne prežila, to vlastne dá tým svojim deťom. Lebo by človek povedal, že vie, čo to je, tak bude sa snažiť tomu vyhnúť, lebo moja svokra je, ja som sa tiež teda o tom rozprávala so svojou svokrou, ale svoju dceru nedala. Povedala, že to proste nechce. Aj keď babka, teda svokrina mama, do toho chcela vstúpiť, tak ona povedala zásadne nie. Že ona to svojim deťom robiť nebude. Pokračuj. Mňa asi strašný zážitek z toho, že? Není se čemu divit, teda upřímně. Ale... No proste podľa mňa to je jedna vec a druhá vec je ženy tým, že si proste nič neužijú, ako nemajú žiadne pocity, tak pre nich je to ako keby podľa mňa za trest, ej? Byť s tým chlapom, alebo byť s niekým a nič pri tom necítiť, to je podľa mňa ako dosť ubijajúce. Ona hlavne... Niekým... Promiň, skočím. Skáčeme si do reči. S niekým, koho miluješ, koho si zobrala z lásky, tak proste podľa mňa to k tomu patrí, ale keď ty k tomu nemáš žiadny, proste neprežívaš to, tak sa ti to protiví, hej? To je proste normálna vec. No ale pokračujeme teda tým sestrnicem. No, no to záleží, hele, na tom názoru, že jo, protože to je zásadní rozdíl, že vlastně sestry mého manžela vyrostly už v městě, prostě v Alexandrii. Že to nejsou sestřenice, vyrostly na velice tradiční vesnici. No a tam se to prostě na té vesnici bere úplně všechno jinak obecně. Hodně se hodně žení jakoby, a vdávají strašně brzy a ta obřízka tam prostě jako jede ve velkým, bych řekla. No a tak jsem teda s nimi komunikovala a oni, mě zarazil fakt, že ona, ta matka, tu obřízku nechala jim udělat, až když byli prakticky velký. Až když jim bylo, řekněme, 13, 14 let, jo. Prostě až když oni začali mít menstruaci, tak v té době jim to teda nechala udělat. Ale já jsem se ptala ještě, jakou tu obřízku jim nechala udělat, protože je spousta druhů. A vlastně tady se jedná o tu obřízku jakoby sešití, že jako nechala sešit. No. Teraz, sorry, ja som v šoku, hej, ako viem, že je viacero tých obriezok, to znamená, že nebolo to tá brutálna, proste, kde sa to celé reže, hej,
Brutálna, či brutálna, proste. Jasne, no. Tak jak som to pochopila, tak tady to bolo jenom to seš... Jenom, no, proste to sešiky to bolo. No. Mi to strašný, ako o tom žádná. Hej. Ale ja som sa tady jako bavila vyložení s těma sestřenicema, zde mi to jakoby nevadí. A tam jako mě došlo, že už mají ten, když to řekl, jako mozek úplně vymytej i tou matkou, i tím okolím prostě, že prostě mi řekli, jako o tom radši nemluvím, že kdyby to neudělali, tak je to haram prostě, že Bůh se na ní bude zlobit a tak dále, že prostě sex je vyloženě jenom na plození dětí mít jakoby potomky. A že ta žena vůbec nemá prožívat žádný sexuální zážitek. A kdyby je to špatně, no. No, ja som tiež počula vlastne také názory od určitých Egypťanov, že vlastne oni si tak vlastne poistia tú ženu, že nemá žiadne, ja nechcem to nazvať, že chute, ale no proste city, hej, nejaké proste, že vie, že ten sex, že pritom neprežíva nič extra špeciál a že teda, aby mu nebola neverná. Oni majú proste takéto zmýšľanie, to je úplne strašné, to je jedna vec. Druhá vec je tá, že ako matka môže svoje dieťa nechať proste takto trpieť. Celkovo už len ten úkon je jedna vec. Počula som story, jedna žena, ktorá vlastne žila v Luxore a bývala vlastne v tom, vieš, v Luxore bývajú v tých rodinných generačných domoch, tak tam nechali obrezávať proste dievča a ona to všetko počula, pretože oni to robia bez umrtvenia. Aj, áno, to je pravda. Som sa keptala. Bez umrtvenia. A takže to je príšerné, to je týranie. No a každopádne teda, takže tie sestrenice sú s tým OK. Hej? Sú úplne OK, proste oni sa jako nazývajú, že sú to slušní ženy. Že kdyby to obřízku nemieli, nebo to sešití, takže by proste byli neslušní, tak jak si říkala ty, že by měli různý chutě a že proste by toho manžela jednou podvedli. Takže je pravdepodobné, že keď budú mať tieto sestrenice deti, tak tie deti tiež budú obrezané. Hele, tady na sestřenici momentálně už je vdaná a má dítě, ta druhá ještě vdaná není, ale ona má syna, takže tam je to všichni... No tak ale předpokládám u Egypťanů, že tam budou další děti, takže... A myslím, že jo, že by v tom určitě rozhodně pokračovali. Já jsem se ptala mít chyně v tom směru, jakoby proč ona ji nezastavila, tu matku, protože jsou velice blízký, řekněme, a moje chyně mi dokonce tenkrát vyprávila, že se snažila. Že několik let jí to prostě vysvětlovala, ať to nenechá dělat, že je to prostě týrání a tak dále, ale že ta paní se to prostě nenechala vysvětlit. No. Že tam byl prostě rozpor. I když jsou obě dvě muslimky ze stejného náboženství, tak ta matka, ta vesničenka, ona není vzdělaná. To je vždycky, jak říkám o tom vzdělání v Egyptě. Že vzdělaní lidi prostě do tady toho nepůjdou. Ale protože ona to vzdělání prostě nemá vůbec žádný a byla prostě naučena takhle od své rodiny, tak z toho důvodu prostě v tom pokračuje. No tak a v tých dedinách to vzdělání je prostě jako, a žien už extra, obzvlášť prostě žádné. Tam je vyložený ten názor, že žena nepotřebuje být vzdělaná, žena má být doma, pracovat a doma a rodit děti. Co těch vesnic, tak určitě jo. Ale v městě, jako třeba jako v Alexandrii, už je to jiný. Tady jako se dává už důraz na to, aby ženy byly vzdělané jako hodně, jo. Je to fakt jako velký rozdíl, že žiješ v městě, nebo žiješ prostě na té vesnici. Protože já vždycky říkám ty holky, které se zamilují do těch chlapů z vesnic, jako proč? Ježišmarja, proč více? Protože většinou ty chlapy mají i ten názor, že ano, i ty Evropanky potom do obřízky, dcer a tak dále a potom je v tom velký problém s tím. No, presne, áno, lebo tiež som mala proste klientky, ktoré mali manželov z týchto dedín alebo proste z časti Luxoru a vyložene som ich varovala, že nenechávajú tie dievčatá tam ísť, pretože nikdy nevedia, čo sa môžu stať. To nemusí byť len ten otec, ten manžel, ale proste svokra. Áno. Svokra normálne zoberie to dieťa a nechá to spraviť. Je to pravda, že v Číne má obrovský veľký důraz na tuto věc, že a ty chlapi většinou poslouchají, protože to máma, že o tom jsme se bavili, že prostě matka v Egyptě je něco víc než ta žena, je to pravda, prostě to tak, a většinou ty synové ji poslouchají. Takže v tom stavu jsou... Na 90% musím povedat, že ta matka je šéfka, samozřejmě závisí, jako si to ten manžel, teda bavíme se ten syn, či urobí nějakou hranicu, nějakou bariéru prostě, že odtiaľ potiaľ, ale oni to väčšinou nevedia urobiť, takže matka väčšinou zasahuje úplne že do všetkého. To je pravda. A keď sa ťa opýtam, vlastne mala si s nimi aj takú otvorenú debatu, že či im to nevadí, že nič pritom necítia?
No ano, já jsem se vlastně ptala, tady toto právě mi to řekli, že je to haram prostě, ať o tom právě nemluvím, že prostě, že sex není pro ženy, aby si něco užívali. Že to prostě jenom k plození těch dětí. No prostě názor, jako jsme měli my v Evropě, že jo, před 100 lety, že jo. Aha, no, já si tento názor ani nepamětám, jako. Já taky nebojte před tím, že byl takový. No jasné, já jako srandujem. Každopádně, ale spravili zákon, hej, v Egypte je oficiálny zákon, že je to prostě zakázané, že za to môžu ísť do väzenia, ale myslíš si teoreticky, keby si ty, hovorím v úvodzovkách, udala túto ženu, že urobila toto svojim dcerám, že by sa niečo stalo? Myslím si, že upřímně ano, protože jak jsi řekla, málo kdo to ví, ale opravdu v Egyptě je to oficiálně zakázané. To je opravdu důležité, jak to zmíníme, zdůrazníme to ještě víc. Je to vážně zakázané pod podmínkou právě vězení. Mm-hmm. Ano, tak nevím kolik let, ale je to opravdu velká sazba, bych řekla. A což je opravdu jakoby hrozný ještě, že ty lidi, kteří tohle dělají, to obřízku, tak samozřejmě je to zakázané, takže to dělají potají. A většinou to ještě nedělají jakoby s doktorem, že to dělá prostě nějaká, víš, taková ta porodní třeba bába, nebo taková ta bába v uvozovkách, že to dělá prostě na koleni, že tak řeknu. No, prostě žiletka, alebo nevím co. Prostě víš, co, může se cokoliv stát. A četla jsem o tom, že spoustu i malých holčiček právě stají z toho důvodu umírali na tohle. Protože to bylo v takovém znečištěném prostředí, že prostě dostali jako infekci, že jo, a zemřeli. Přesně tak. Buď infekcia, oni ich vlastne potom ani nedezinfikujú, a ani predtým, buď infekcia, alebo proste vykrvácajú. Aj to sa stáva. A překvapilo mě, že to bolo ako hodne veľký číslo, ako ktorý toho úmrtí tých holčiček. Takže to je taková špatná. No, hodne veľké číslo úmrtia, ale aj hodne veľké číslo obriezov. Keď si to dáte do nejakých, do nejakých researchov, vyhľadávačov, tak ja som tieto veci, ja som teda riešila hodne teda zneužívania a tak ďalej, ale boli tam aj tieto obriezky. A ja viem, že Egypt oficiálne zakazuje všelijaké takéto prieskumy, lebo oni nechcú ukazovať sa v zlom svetle. To je proste Egypt, hej? Oni všetko ututláť. Či sa dotýka tohto, alebo aj politiky, alebo hoci čoho, tak máme to proste tak cenzuru, je. To je dobře zmíní, že to máme fakt velkou cenzuru a o istých tématech sa ani nemôžeme baviť, nebo by sme nemieli teoreticky. Áno, to je pravda, ale nájdu sa v nejakých proste takých amerických alebo nejakých tých proste západoeurópskych prieskumoch, že tie čísla sú obrovské. Obrovské. Ale tieto, aby to nebolo ako skreslené, tak tieto prieskumy im robia samotní Egypťania, samozrejme utajení a tak ďalej, lebo aj oni by z toho mali určite problém, že idú proti vlastnej republike. Ale to už sa odbáčame úplne niekam inam. Hej? No, a tu je tiež dôkaz toho, že vlastne ty, kompletne zahalená v nikábe, by si ľudia mohli mysleť, že si úplne môžeš mať takéto extremistické názory, že aj obriezka je pre teba normálna. Takže vidíte, protože to je právě ten důvod, že obřízka není prostě jakoby z islámu. Ano, ona je zmíněná, ale ne kvůli těm holkám, že to je prostě vyloženě egyptský myšlení. Že já to vždycky říkám, to je velký rozpor mezi Egyptěnama a mezi islámem. Jo? A tady to opravdu ty samotní Egyptěni chtějí. Mm-hmm. No, naozaj, závisí, že odkud pocházejí. A to je jedno, že či už jsou například aj žijí v Hurgadě, ale jsou z Luxoru, lebo málo jsou taky. Víš co, záleží na tom vzdělání, jak jsem několikrát zmínila. Vzdělaný člověk prostě do té toky nepůjde, nebo pochopí to, proč ne, asi tak. Ale člověk, který není vzdělaný, nemá ani základku, prostě nikdy do školy nechodil, ani jeho rodiče prostě nejsou jako základně vzdělaní, tak co od takového člověka jako můžeš ve smyslu čekat, že jo? Je pravda. OK, já si myslím, že teda jsme se celkom fajn podebatovali. Pokud byste mali ještě nějaké konkrétné otázky na tuto tému, kludně napište pod toto video a my se budeme těšit na další zaujímavé videa na jiné témy pikantné z Egypta. Děkujeme, že sledujete můj kanál, že sledujete Svetlanin kanál. Všetky linky najdete pod tímto videom a budeme se zase těšit na budouce. Prajeme vám ještě pěkný den z Egypta. Nashledanou.